Já tady přicházím jméně našeho valašského krále Bolka Polívkového, našeho krále jediného a na furt. Mám vám od něho vyřídit, tak abyste věděli, možná to někteří víte, já jsem ve valašské vládě, já jsem ministrem všeckého, já mám na starosti letectvo, jsem generál vzdušních sil a také jsem derniérem valašské vlády, protože Bolča říkal, když může být Paroubek premiér, proč by Čmaně nemohl být derniér. Takže já jsem derniérem a já jako derniér valašské vlády vám předávám pozdravit našeho Bolečka, našeho krála. A ten vám vzkazuje, protože Petr Nečas je to Valašisko, je od nás, z Valašska, tak vám vzkazuje koně volte jeho, nikoho jiného než Petra Nečase. Takže to vám vzkazuje Bolča a já. Mějte se krásně, krásné odpoledne a volte řešení a ne sliby. Mějte se krásně, nashledanou.